Tak určitě jsme s Budějovicema měli brát 3 body, protože to je tým, který doma musíme porážet a ještě po takovém druhém poločasu, který jsme odehráli, prostě musíme vyhrát. Bohemka je silný soupeř, má tam nějaké rychlostní hráče, hrajou docela kombinační fotbal, takže to bude složité, ale myslím si, že když budeme kompaktní vzadu a budeme poctiví, takže si myslím, že můžeme uspět na Bohemce. Určitě, změnili tam trenéra vlastně, přišli tam nějací noví hráči. A začali hrát trošku jiný fotbal, více kombinační a vlastně změnili celou tu hru a jsem překvapen, protože vždycky jsme s nima hráli boj o záchranu nebo v té poslední skupině, takže jsem překvapen, kde teďka jsou. No. Hráli spíš takový silový fotbal, takový poctivý a teď vlastně hrál spíš do rychlosti kombinačně, takže se změnili. No. Zhruba jsem vůbec nejsem v kontaktu, znám tam ještě akorát Davida Puškáče, ale s tím taky se nějak nepíšu často, takže tak. No. Ale jo, celkově to tam mám rád, je to takové, jak říkáte, specifické, ty tribuny jsou blízko vlastně hřiště, není to třeba jak na Baníkově Vítkovicích, kdy to je strašně daleko, takže je to tam takové příjemné. Je to spíš tak nějak furt stejné, bych řekl, ty pokyny a takhle, a jsem rád za to, že hraju a snažím se to splácet nějakýma poctivýma výkonama a takhle. Tak jo, jak kdy je zápas od zápasu, někdy je to spíš defenzivní, někdy víc ofenzivní, takže určitě jsem spíš takový ofenzivnější hráč, ale nevadí mi bránit ani ty defenzivní úkoly mi nejsou cizí. Jak kdy je, někdy jsme rádi s klukama, že si odpočneme o víkendu, ale ten týden vlastně v té reprepauze je 2x tak náročný než normálně, takže to odmakáme a pak máme aspoň víkend volný.